Vodohospodářská společnost působící na Chebsku připravuje na tento rok řadu investic do svých zařízení. Jejich podrobný seznam mají již na dotčených obcích k dispozici. Společnost Chevak na setkání se starosty a zástupci obcí představila svůj plán investic, které nejsou nijak malé, naopak v rámci toho objemu i ve srovnání s republikou jsou na velmi dobré úrovni. No a města Cheb se týkají takové, jakoby to rozdělujeme do čtyř částí. Jednak je to investice do vodovodu, do kanalizací, potom zvlášť Střížov, kde to je spojeno a ulice Zemědělská, ta vlastně souvisí s takovými tými velkými rekonstrukcemi. U obce Střížov s necelými dvěma sty obyvateli je celý projekt teprve na začátku. Dosud zde není kanalizace. Navíc území leží v místech, kde se čerpá pitná voda. Zemědělská ulice, kde to souvisí s velkou rekonstrukcí, tam by se měly dělat nové chodníky, s kapacitní komunikace a vlastně souvisí to s předáním celé silnice ze strany Karlovarského kraje na město. Takže to bude větší akce. Chybí nám tam doprojektovat ještě jeden malý úsek, takový asi ten nejsložitější, to je takové to esíčko směrem k dolíčku, chybáci to budou znát. No a potom, co se týče vodovodů, tak je to rozděleno do poměrně širokého spektra, po takových nějakých 150-250 metrech. Dohromady je to téměř 1,5 km. A kanalizace, kde zase 2,5 km kanalizací by se mělo dělat v našem městě. Neznamená to ale, že se 2,5 km vykope. Současné technologie umožňují takzvané laminátování, to znamená, že se táhne taková malá mašina, která vevnitř to vylaminuje, trošičku se tím sníží průtok, nicméně zabrání se průsaku těch, těch vod do, do okolí, takže se vlastně vylepší ty stávající roury. Na projektu v Hájích, kde se po dlouhých letech konečně. Opraví zemědělská ulice se kromě Chevaku bude podílet finančně i město a kraj. Především se tam jedná o opravy těch, těch povrchových částí vlastně silnice, tak, aby jsme to jako město mohli převzít v bezvadném stavu. Je to takový styl, který se snažíme propagovat všude. Když jsme ochotni převzít nějakou komunikaci, tak musí být v bezvadném stavu. V Chybu se chystají opravy vodovodu v bezejmené ulici v délce 245 metrů, Drážní ulici v délce 264 metrů, Jiráskově 67 metrů, Hradební 415 metrů, Komorní 250 metrů a Tyršově 95 metrů. Rekonstrukce kanalizace pak v pivovarské 430 metrů, pekařské 439 metrů, truhlářské 101 metrů, tršnické 115 metrů, jungmanově 160 metrů, čapkově 168 metrů, dělnické 160 metrů, na 150 metrů, sládkově sadové 294 metrů, 26. dubna 360 metrů a provaznické 140 metrů.